Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Zpráva. Dneska máme speciální vydání, které se týká současné intervence v bazénu právnické fakulty, který jsme nazvali Křik ve stroji. V první řadě bych teda chtěl představit spoluautory toho projektu. Po mé levé straně sedí Vladimír 518. Vladimíre, vítám tě. Ahoj. A proti mně sedí Epos 257. Vítám tě, Eposy. Zdravím. Tak, pojďme si teda ve zkratce říct, jak vlastně ten projekt vznikl. Jak jsme se vlastně k němu dostali? To by stálo za to, aby začal Epos. No, ono to vlastně vzniklo. Já jsem tady dřív měl takovou intervenci v právnickém bazénu. Dřív tady, když tady studoval Martin Leskovian, tak tady dělal vlastně takový výstavní program. A dřív jsem tady měl vystavený automat na spray a s tím jsem chtěl vlastně pomalovat jako bazén právnické fakulty. A tenkrát to bylo striktně jako zamítnutý a to je rok 2009, jo. Nebo 2010 možná, 2010. Nějak mi to jakoby leželo v hlavě, zároveň tenkrát to mělo být prostě čistě prostě takovej expresivní proud holýho strohýho grafity a teďkon vlastně s Vladimírem už delší dobu rozvíjíme několik společných témat a bavíme se prostě o nějakých výstupech, už jsme spolu spoustu věcí realizovali myslím, že budeme realizovat. A v kontextu tady toho my jsme vlastně rozpracovávali tematicky nějaký nápisy ve veřejném prostoru nebo vlastně jakoby kritický sdělení jako nějaký právě výkřiky jakoby ve veřejném prostoru i v kontextu vlastně okupace 68, v kontextu teďkon toho, co se děje na Ukrajině, kdy jsme spolu nějaký intervence dělali na billboardy a tohle nějaký volný navázání přímo tady na to. No. My jsme se potom setkali v rámci mýho kurzu práva umění, kde jsem tě poprosil, abys přišel a vystoupil před studentama o problematice bezdomovectví veřejného prostoru. A začali jsme se spolu bavit, protože já jsem dlouhodobě vnímal ten prostor té fakulty jako něco, co mě nesmírně provokuje. Ta majestátnost, ten tvar toho prostoru, ta energie. A přišlo mně, že by potřebovala ta intervence nějakým způsobem ten prostor jako rozsvítit, změnit, dát tam jinou energii. Vladimíre, ty seš velký fanoušek architektury, ta budova má velkou architektonickou hodnotu. Jak ty se díváš na ten prostor a na tu potřebu té intervence do takového prostoru? Na začátku musím říct, že já si myslím, že ten prostor vlastně žádný intervence nepotřebuje a že primárně potřebuje jenom absolutní jako klid a čistotu. Takže si myslím, že tyhle budovy by se měly opečovávat tím způsobem, že se vlastně oholejí ty chodby úplně do čistoty, i ten bazén a tak dále. To je jako globální názor. Zároveň je to tak, že samozřejmě ta budova od toho Kotěry, která původně měla být secesní, vývojem se dostala tam, kam se dostala, je taková jako strohá, minimalistická, tak ji vnímám jako vlastně materializaci nějakého systému, jako pomník vlastně nějakého strukturálního myšlení. A když přijdu do toho bazénu, tak to absolutně cítím, že jsem vlastně trošku zavalený tím, je to jako řád, je to symetrie, jsou to kvalitní materiály, těžký, a je to jako monstrózní vlastně pocit. Takže zároveň si neskutečně vážíme toho, že vlastně tady můžeme udělat takhle surovou punkovou akci, která vlastně na chvíli záměrně naruší tenhle pocit jistoty. A v tom je celý to kouzlo, jakože udělat takovou jako protienergii, protipohyb, to je něco, co prostě vzbudí jako emoce, vzbudí to nějakou diskuzi i v nás, i ve studentech, i v komkoliv, kdo projde okolo.
A myslím si, že takhle to má fungovat. Jakože jednou za čas je dobrý do toho statusu nějak kopnout a podívat se, co to člověku udělá. Tak ta fakulta rozhodně se dá, ten bazén se rozhodně dá pojmout jako, jako výraz nějakého systémového přemýšlení. Zároveň ta fakulta nějakým způsobem reprezentuje to právo. Na druhou stranu často od právníků slýchám já, že právo je nějakým způsobem oddělený od společnosti, že to je nějaký systém, který nějak funguje, který má nějakou vnitřní logiku. Ale zároveň i ta intervence, kterou tady chceme provést nebo kterou provádíme, upozorňuje i na to, že to právo a ti právníci nestojí mimo ten svět, mimo ten veřejný prostor. Jaká je vlastně jako hodnota toho veřejného prostoru? Vy dva za sebou máte teda kariéru graffiti umělců. Co vlastně znamená ten veřejný prostor pro nějakou tu zdravou demokratickou společnost nebo vůbec jako pro to, aby lidi byli spolu schopní komunikovat, vytvářet nějaký názory, nějaký synergie a tak? Tak ono už je jenom jakoby ten název veřejný prostor je vlastně nějakým způsobem jako vše říkající. Na druhou stranu i ten veřejný prostor je definovaný jako nějakým kontextem, jednak právním kontextem, kulturním a souvisí taky s nějakou svobodou projevu a s těma věcma veřejnýma, který se prostě dějou v tom veřejném prostoru. I ten právnický bazén lze v nějakém kontextu chápat jako alegorii vlastně veřejného prostoru nebo prostoru, kde mají být vlastně jako, anebo by měly být jakoby kladený nějaký jako myšlenky a nějaký názorový střety. Takže to vlastně nějakým způsobem jako předpoklad je, že teda veřejný prostor je prostor, který všichni sdílíme a v tom veřejném prostoru my si nějakým způsobem vyměňujeme názory, komunikujeme spolu. Ale přijde mně vlastně, že jako pro vás dva ten veřejný prostor jako znamenal určitou dobu a vlastně i dneska nějaký prostředí, ve kterém jste se chtěli jakoby otisknout, zapsat, vyjádřit. A přijde mně zajímavý sledovat tu dynamiku toho, když jakoby v tom veřejném prostoru, který se zdá být nějakým způsobem neutrální, že jo, jakýsi průchozí zóny, metra, ulice a tak, ty intervence, třeba nejenom jako graffiti, ale cokoliv, jako nějaký basking nebo něco takového, na chviličku jako změní tu atmosféru toho místa, přepíše nějakou tu trajektorii nebo ten program, ve kterým se to místo jako pohybuje. Jako vy máte třeba zkušenost, nebo co vlastně znamená to, že někde umístí někdo nějaký výkřik nebo nějaký to graffiti nebo tak? Jako mě osobně na tom velmi fascinuje a čím jsem starší, tím to vnímám jako míň a míň jednoznačně. To napětí mezi tím jako respektem vůči tomu veřejnému prostředí a zároveň jako nerespektem, jako potřebou tam teda něco vykřiknout nebo něco tam udělat, něco tam změnit. Ono mimo jiné jako vlastně ten zájem o to město, o ten urbanismus, o tu architekturu, o design, o plakáty, to je úplně jedno, jako o to, jak se instalují výlohy, nebo jak se dělají obchody, jako a tak dále, prostě všechny tyhle zájmy, který člověk postupem času jako zažívá, tak ho vlastně vedou od té tendence jako to nějak měnit. Ale zároveň si myslím, že pro to město je hrozně zdravý a nutný, aby se tam ty lidi chovali i tímto způsobem. Protože mám pocit, že ty výkřiky jsou vlastně výkřiky nějakého života. Jo? A v tu chvíli, kdy se z toho stanou jenom nějaký koridory, kde tečou jako lidský bytosti a mají strach se toho dotknout, mají strach tam jakoby něco zanechat, něco tam prožít, tak se z toho stává vlastně THX 1138 nebo Orwell. Jako. A mám pocit, že i ty výkřiky, které jako sbíráme, já je určitě celý život, jako že si fotím celý život, všemožný nápisy od Miluju tě, nebo AC Sparta, nebo Metallica, nebo Modern Talking, anebo Smrt kapitalismu, anebo prostě sbíráš jako ty fotky z toho 68. nebo zjistíš, že tady existoval kdysi nějaký Kyselák, což ještě bylo za Rakouskou Herska, který vyrejval do Pískovců své jméno a tak dál. Tak mi tyhle osobní výkřiky přijdou jako strašně důležitý. A mimo jiné jako existuje vlastně i docela několik zajímavých studií, myslím, že nevznikla v Čechách žádná kniha,
která se zabývá jako graffiti před rokem 1989, což zní jako srandovně, ale tady se bavíme o podpisu šlechtice třeba na hvězdě, který je tam prostě 200 let. A je to fantastický podpis, který tam je někde prostě, že tam pili, on stál u okna, podepsal se tam. Dneska je to jako artefakt důležité. Jo? A mimochodem, když vidím, jak je to napsaný, tak jsem fascinovaný těma tvarama. Takže ve mně osobně, abych jako zhrnul tu myšlenku, se strašně zajímavě jako pere ten pocit, že by se ten veřejný prostor měl nějak udržovat. Zároveň cítím, že je nutný ho vlastně jako z nějak dostávat do pohybu a nějak ho vlastně jako znepokojovat. Zeptal bych se, Epose, když teda Vladimír tady tak mluvil o respektu vůči tomu veřejnému prostředí a prostoru, jak ty třeba vnímáš takovou jako tu, ten punk toho, že někam přijdeš, něco prostě napíšeš, nasprejuješ? Je to nějaký akt jako revolty, je to akt komunikace, je to něco, co, jak jsem už říkal, dočasně suspenduje ten existující řád a je to něco, co dokáže třeba nakopnout tu společnost nebo ty procházející kolem jdoucí, aby začali trošku jinak přemýšlet o tom místě, který třeba každý den používá jako tranzit, nebo že tam chodí nakupovat, nebo tam prostě si jdou jenom na cigáru. Tak ono je vždycky důležitý vnímat jakoby ten kontext, v jakým ta věc vzniká. Mm-hmm. Jakože mnohdy je to prostě nějaký jako uvolnění, nějaký frustrace, který může jakoby zarezonovat v těch lidech, který to vlastně vidějí a který to čtou. A vlastně skrz to i dochází třeba k nějakému jakoby uvolnění. Jo. A na druhou stranu je jako potřeba i vnímat ty věci jako v té moci, v který vlastně jakoby vznikají. Jakože spousta lidí vlastně jako nadává na graffiti, ale jako ve většině případů je to vlastně zábava jako mladých kluků, prostě teenagerů nebo prostě 20letých jakoby kluků. A proti tomu stojí věci prostě, které zasahují do toho veřejného prostoru, ohejbají si prostě to právo anebo ho naprosto jakoby nerespektujou, ale který vlastně v tom veřejném prostoru zanechávají jako mnohem větší zásah a mnohem víc vlastně ovlivňují jakoby kulturu toho prostředí, jo. A takových věcí je prostě spousta, samozřejmě taková hodně viditelná věc jsou jako třeba billboardy, ale oproti tomu je vlastně jako i zábory veřejného prostranství, nějaká jakoby terminologie toho, jak se v tom prostoru pohybují. Vlastně ta architektura, urbanismus jsou takový jakoby primární jako nosný schéma toho, jak ty lidi vlastně jako jak ty lidi prožívají ty emoce a jakým způsobem se vůbec můžou jakoby v tom prostoru vyjadřovat. Jo. A ten prostor pro vlastně jakoby pro to svévolné vyjadřování v tom veřejném prostoru je hrozně důležitý a nějakým způsobem jako ozdravující pro tu společnost. Přesně to, o čem tady mluvil Vládě. No. Já bych tomu chtěl ještě dodat jednu věc, než půjdeme dál, že my jsme zažili jako fantastický období tý předinternetový komunikace. Mm-hmm. Jo, a to bylo něco, co mi až zpětně došlo, jak to bylo vlastně neuvěřitelně silný. Za prvý, ty mladí kluci, kterými jsme v té době byli a teď jsou jiný na těch ulicích, tak se ani neuvědomují, co se s nima děje. Jo. Že vlastně seš to zrnko v písku, který se jako vlastně pohybuje v nějaký vlně. Ani si neuvědomuješ, co ta vlna dělá, proč vznikla a kam směřuje, byť se to snažíš pochopit. A rozhodně, co nám nedocházelo, je, že to je analogová předinternetová síť. My jsme vlastně vykřikovali po městě ty svoje jména, tím jsme si dávali navzájem najevo, že tam jsme. Vlastně jsme se v tom labirintu jakoby hledali. A zajímavý je, že ta komunita, která tehdy vznikla, tak opravdu do dneška nějakým způsobem funguje a netýká se samozřejmě vůbec jenom graffiti. Jo. Je to komunita lidí, jako jsou režiséři, filmaři, architekti, grafický designéři, pankáči, hudebníci, to je úplně jedno, jo? Je to prostě velice široká jako komunita lidí. Do dneška o sobě ví. A vlastně nástup sociálních sítí jako potvrdil tuhle potřebu lidí se jako svévolně vlastně samo nějakým pohybem jako združovat.
Takže my jsme to zažili ještě vlastně před tím internetem a dokazuje to, že ta komunikace na té ulici je strašně důležitá. Což mě teda přivádí k myšlence, že byla jakože analogová doba, pak byla digitální doba a předpokládalo se, že veškerá komunikace se teda přesune na ty sítě. Ale poslední roky ukazují, že lidi se zase vracejí zpátky na náměstí, že ta potřeba toho jako sdružování, masového projevování nějakého třeba souhlasu nebo nesouhlasu se vlastně objevuje čím dál tím silněji. Protože nedokáže nahradit ty sítě, nedokážou nahradit jednak ten pocit té sounáležitosti, ale zároveň i jakoby tu masu toho hlasu na té ulici. Viděli jsme teďka v poslední době v České republice se pravidelně poslední snad 2 roky, ne 3 roky konají teda proti vládní demonstrace, pak jsou třeba zase pro vládní demonstrace a podobně. Jak vy jako vnímáte to město jako nějaký živoucí organismus? Je to něco, kde budeme vždycky žít, kde budeme vždycky zakotvený a kdy ta fyzická přítomnost v tom fyzickém městě prostě bude vždycky jako důležitá? Že to vlastně, mně přijde, že to graffiti nebo nějaký ten tag, že to není jenom jako výkřik, ale zároveň, že to je jakoby dočasná proměna toho řádu, o kterým ty jsi mluvil. A že třeba možná je teďka bude větší jako poptávka po tom městě. Všimněme si třeba, že existují takový ty jako zábory ulice, kde se konají ty party, to je přece věc, která dlouhou dobu scházela. Máte pocit, že se lidi vrací zpátky do měst, jako do toho fyzického prostředí, nebo všichni utečeme prostě někam do toho virtuálního světa? Já myslím, že jako to oddělení od toho virtuálního světa, jako toho už se úplně nezbavíme, že vlastně oni ty věci vznikají v tom veřejném prostoru, ale stejně tak se reflektují jakoby v tom virtuálním prostoru. Jo? Jakože že je vlastně jako kladený hodně velký důraz na to, jak jsou ve výsledku ty věci potom interpretovaný a nebo propagovaný jako v tom virtuálním prostoru. A vlastně ten rozpor jako mezi tím fyzickým a virtuálním a ta tenze, to je teďkon jakoby co nějak vlastně jako bublá kolem jako čeho vzniká jako nějaký napětí, jo. Ještě jak jsem mluvil o tom, ten vztah k tomu veřejnému prostoru je taky hodně důležitý vnímat jako v rámci toho kulturního prostředí, protože něco jiného je prostě veřejný prostor jako v Jižní Americe a v São Paulo a něco jiného je to prostě u nás. A celý vlastně ten východní blok jako v Evropě, tak my se vlastně jakoby znovu učíme nějakým způsobem jako neustále se učíme, ale se k tomu v tom veřejném prostoru nějakým způsobem vyjadřovat. Mít nějakou zodpovědnost jako za to, že vlastně můžu do té ulice vyjít. Jo, tohle se vlastně dělo celý 90. léta, kdy ta úzda byla toho systému nebo té společnosti byla jakoby úplně otevřená. A samozřejmě dneska už se nemůžou dít ty věci, které prostě se dělají jakoby v těch 90. To je, jako, myslím si, že asi důležitá věc i pro tu naši intervenci, o který bychom se teďka teda mohli trošičku víc konkrétně pobavit. Tak jsme si teda řekli, že to místo nějakým způsobem provokuje, to místo něco evokuje a my teď tam do toho prostoru chceme něco vložit, nějakým způsobem vzbudit nějakou emoci. Tak si pojďme teda říct, co vlastně dneska v tom bazénu je, proč to vzniklo a co zatím teda je. Já vlastně ty textové samply, které tam jsou, tak vnímám jako určitou jako poezii, jako za prvý v čase, a za druhý v prostoru. A je to poezie, která je neskutečně jako radikální vlastně. Není to žádný romantismus, ale jsou to opravdu výkřiky jednotlivců z nějakých jako časových, kulturních, sociálních pozic, který je potřeba si zatím představovat nebo jako dekodovat to nějakým způsobem. Ale jsou to věci, které nám připadají něčím jako důležitý nebo signifikantní pro to, aby jsme si představili, jak vůbec ty lidi jsou ochotní jako umísťovat ty svý zkazy do toho města. Takže vlastně se nejedná o graffiti, by se dalo říct. Jo. Nebo ano, jedná se o graffiti, ale v tom nejširším slova smyslu. Nejsou to tagy, není to stylový jako písmo. Jsou to opravdu
vzkazy jednotlivců, jo, který nejsou napojený třeba na žádnou jako výtvarnou scénu, nebo prostě není to ta vizuální komunikace mezi jednotlivcema, který zajímá nějaká forma písmen. To vůbec o tom není. A zajímavý je, že vlastně, já když si vzpomenu na třeba raný 90. léta, tak vlastně třeba fanoušci různých hudebních skupin byli jedni z těch prvních, kteří opravdu pravidelně něco psali. A vlastně se taky jakoby vlastně združovali. Typicky byli Depeche Mode Friends, jako těch, toho bylo fakt hodně. Buď bylo DM nebo Depeche Mode Friends, jo. Metalisti hodně psali. Fanoušci různých klubů, ale do toho samozřejmě přišla právě ta anarchie, anebo naopak ta extrémní pravice. Jako tady těch vzkazů bylo opravdu hodně. A bylo cítit, že prostě tu ulici chce každý nějakým způsobem použít pro sebe. A správně, jak říkal Epos, je nutný jako nezapomínat na to, že to primárně dělají i ty obrovské jako firmy, korporace, jako reklamky, které se s tím opravdu vůbec nemazlají. Hmm. A od 90. let do současné doby jsme zavalený vlastně vizuálním spamem. Existuje taková jako slavná ilustrace, kterou mám velmi rád, která je to vlastně jako vtip z novin, jo, že tam prostě milion té reklamy a tam nějaký kluk dělá tag a policajt křičí a graffiti. A to je vlastně ta absurdita, jo, že jako jasně přiznejme si, že to má v sobě jako velkou porci vandalismu, určitý jako prapodivný lásky k prapodivným věcem, kde my jako víme, že to je láska, to není jako nenávist, to je láska. Ale jako ty lidi se vlastně snaží přežít v tom městě, jo. A proto jsou to ty výkřiky. No. Mm. Takže to, co dneska vidíme v tom bazénu, jsou vlastně ty výkřiky. Jedna věc jsou teda výkřiky, bazény, a pak je teda... Myslíš sekání do kamene? Sekání do kamene? Neříká se tesání. A už jsem... Nevěděl jsem v tu chvíli, jak to nazvat. Tak řekni nám něco o tom sekání. No, já trošku navážu jakoby na Vláďu, o čem mluvil, nebo i na tebe, nebo o čem se tady bavíme. A já myslím, že kdybych to nějak jakoby shrnul, tak jako... takový to gro té naší akce si myslím, že je vlastně ukázat, že ten systém není neotřesitelný, jo, a že v té společnosti jsou vlastně momenty, kdy se samotný ten jako to lidský společenství nějakým způsobem buď to rozpadne, a nebo se velmi otřese prostě a musí se poskládat znova. A že vlastně tyhle ty situace si nějakým způsobem jakoby připomínat nebo vlastně přistupovat k tomu, že to není nic pevně daný, včetně toho jakoby právního řádu, který se musí taky neustále jakoby vyvíjet a reagovat na nějaký společenský změny, tak že je vlastně jakoby důležitý a je to důležitý i v kontextu toho, že pokud se tak neděje, tak pak může docházet k nějakým jakoby radikálnějším změnám, který tu společnost vlastně bolej mnohem víc, než to, že tady musíme jakoby čistit po městě nějaký tagy, jo, jakože v kontextu tady toho je to trošku vlastně jakoby absurdní. A to... No, ale ten tvůj nápis, to je jako radikální myšlenka, která v tom kameni přece reprezentuje jako výrazný zásah do toho stávajícího řádu, že jo? No tak ono už je vlastně jako sekání do toho kamene, kdy vlastně ty nápisy jsou nějaká povrchová úprava, kdežto tohle je vysloveně jakoby narušení jako toho architektonického řádu a v uvozovkách nějaký jakoby zneúctění jako toho prostoru. Ale právě přesně to, o čem mluvil jakoby Vladimír, že je důležitý jakoby sledovat, co to v tu chvíli dělá. A na základě toho si vlastně jako pomocí toho si vlastně rozkrejt jako celý ty emoce, protože i ten právnický bazén, jsme vlastně na akademický půdě, tak by měl svým způsobem fungovat jako nějaký prostě trenažér jako toho,
jakým způsobem potom přistupovat v tom reálným skutečným žitým světě prostě, no. Ty vlastně narážíš na to, že jedna teda rovina je třeba to graffiti, pak je druhá rovina to sekání do toho kamene, ale pak je ještě třetí rovina zkoumání reakce na tu intervenci do toho bazénu. A náš vlastně záměr je ten, že my tu školu nějakým způsobem kompletně změníme a dneska přišli ráno studenti do školy a uviděli ten bazén úplně jiný. Co je vlastně důležitýho na té intervenci z toho psychologického hlediska, z toho dopadu na ty diváky, kteří do té školy přijdou, kteří roky a roky tam chodí, mají spojenou s určitou energií, s určitým prostorem. Co je vlastně na tom zajímavého a důležitýho? Ten univerzální princip je vlastně téma destabilizace. Uh-huh. V tu chvíli, kdy destabilizuješ, tak máš šanci nějakého vychýlení a když máš vychýlení, tak máš změnu zorného úhlu. Uh-huh. A to je důležitý. No. Protože ti to vlastně nutí přemýšlet o těch věcech trošku jinak. Ať je ta destabilizace jako pozitivní nebo negativní, tak vlastně je to plus nebo mínus tím, či o něm směrem, ale vždycky to funguje podobně. Mm. Tohle samozřejmě funguje jako šok. A i ta věta, která je tam vysekaná, nebo kterou tam vysekáváme, je vlastně obrovská destabilizace úplně všeho. Vlastnictví je zločin. Mm. Jo, to je vlastně myšlenka, která nás všechny hrozivě jako provokuje. Jako dokonce se je možný bát, jako protože ono to úplně destabilizuje vlastně absolutní jako základ té společnosti. Mm. No ale proto je potřeba se zabývat těma myšlenkama. Protože, a teď znova, jako to je jako nějaký třaskavá myšlenka, kterou se na ní někdo může dívat z jedné strany a někdo z jiný. A vždycky to funguje jinak. Jako když čtu například řeč indiánského náčelníka, která je dochovaná, teď neřeknu, jak se jmenoval, z jakého byl kmene, ale skutečně to vyšlo knižně, ona není dlouhá, je to taková malá knížečka. Tak on tam mluví o tom, když byli donuceni, jako, a vlastně, že celá ta genocida vlastně těch původních obyvatel Ameriky byla neuvěřitelně jako agresivní. A v tu chvíli, kdy zbývaly už ty poslední území a oni byli donuceni vlastně odprodat ten zbytek, tak on říkal, jak mám prodat něco, co nevlastním. To není možné, já nemůžu prodat řeku nebo strom, protože já ani tu řeku, ani ten strom nevlastním. To je vlastně naše koncepce. A je to naše domluva. A myslím si, že by bylo dobré si neustále uvědomovat, že to je jenom naše domluva. A samozřejmě ta domluva je jako platná mezi náma, ale z hlediska jako té hmoty a z hlediska té planety je to opravdu jenom naše domluva. Takže si myslím, že to jsou provokativní myšlenky, které nás můžou posouvat dál. To není o tom, že vlastně chceš někoho urazit, že chceš někoho zničit jeho koncept života. To je o tom, že je potřeba o všech těch věcech neustále přemýšlet, protože to jsou neustále aktuální věci, to není vyřešený a překonaný. Já mám pocit, že naopak je to absolutně aktuální. Můžu ještě na to navázat. Mě to připomnělo jako taková věc, která se právě děje jakoby v tom veřejném prostoru a to je to, že v momentě, kdy vlastně dojde k něčemu, že má jako skončit nebo se má změnit, tak v ten moment jakoby ty lidi si vlastně uvědomujou, já to vlastně mám rád a chci jít za to bojovat. Jo. To je přesně to, jako když se má třeba někde kácet jakoby nějaký strom ne, jako památnej nebo se má zastavit jakoby park, tak najednou, i když ty lidi tam třeba do toho parku chodili málo, tak najednou si vlastně uvědomí, ale jako, že to má vlastně tu hodnotu a to, jako, že tohle může být ten moment, jako kdy si třeba ty lidi můžou říct, já vlastně ten prostor mám rád takovejhle, jaký je a má smysl jakoby za to bojovat, jo. To je jakoby jedna věc a druhá věc, která mě jakoby k tomu napadá, je, že zase ta myšlenka nebo ten nápis, který se tam seká, tak je jako hodně provokativní, ale on je potřeba vnímat jako v jakém kontextu, odkud ho máme vlastně jakoby propůjčený, kdy ten nápis vzniknul, co říkal, protože to vzniklo vlastně jako protipol jako nějakého feudálního vlastnictví a toho, že vlastně jako vlastnictví není taky ten svatý grál, který tady byl jakoby prosazovaný vlastně jako tou hlavně jako
klausovským křídlem prostě nebo tímhle s tím jakoby pohledem na ten svět, ale to znamená taky jakoby nějakou odpovědnost, jo, jako nemůžu vlastně něco vlastnit a zároveň se o to nestarat prostě, jo. A čím větší vlastnictví, tak tím vlastně větší zodpovědnost a zároveň zodpovědnost jako vůči té společnosti, jo, že protože tím vlastně taky vzniká nějaký jako sociální napětí v té společnosti, že nemůžu si jenom brát, ale musím zase zároveň prostě té společnosti jakoby vracet naspátek. A je to úplně to samé, přesně jak narážel Vladimír na to, že v kontextu vlastně jako té planety nebo vůbec jakoby té lidské existence, tak člověk má i propůjčený svoje tělo prostě jako v kterém žije a který prostě jako na konci odevzdá, že jo. Tady teda dostáváme se k tomu, že ta intervence není jenom jako punk, ale že to má i nějaký širší intelektuální rozměr. My s tím tématem a i s tím projektem pracujeme trošku šířeji, takže jednak je teda intervence a pak teda chystáme ve středu a ve čtvrtek budou debatní panely, kterým bude předcházet komentovka. Co vlastně znamenají pro nás ty debatní panely, nebo co třeba znamenají pro vás? Jak to vnímáte? My jsme na tohle téma jako napovídali spousty, jo. Hlavně mezi sebou historicky, po hospodách, po lavičkách. Řešili jsme to opravdu povrchně do hloubky, zleva i zprava. A dělali jsme se z toho srandu, i nás to jako vlastně v noci, jako když člověk nemůže spát, tak o tom přemýšlí opravdu jako kam vůbec je schopný dojít. A tak nějak jsme se jako stanovili, že tyhle panely a tohle intervence a vůbec tahle akce pro nás může být jako velmi důležitý jako milník v životě, kdy se pokusíme naprosto sofistikovaně odevřít to téma. Mm. A díky těm panelistům, který máme, tak si myslíme, že je možný to opravdu jako prozkoumat, dojít na ty hrany těch myšlenek. A doufáme, že i nás to jako nějak obohatí, osvobodí jako od nějakého vlastně předem definovaného jako konceptu, který v sobě máme, protože všechno se v tobě ukládá nějakým způsobem. Máš pocit, že teda víš, jak to je, že jo? Tak vím, že to nevím a vím, že jsem připravený to neustále hledat a opravdu chci bombardovat i ty svoje jako představy o tom, jak se v tom veřejném prostoru chovat, jak si představuji, že se tam mají chovat ostatní. A mám pocit, že se to jako společnost učíme, protože vzpomeň si, když jsme byli jako malí děti, tak jako veřejný prostor byl opravdu jako šedivá stoka, kudy se jenom procházel. No. Jo, že prostě tam se nic nedělo, nikdo tam neseděl, na žádných jako zahrádkách. Jako nemá smysl to popisovat, všichni vědí, o čem mluvím. A my se učíme vlastně to znovu užívat a zároveň se navzájem nějakým způsobem respektovat, ale zároveň i třeba nerespektovat. Jo. To je prostě strašně jako tenký led. A každý si musí šáhnout do svědomí, jak je autentický a jak dobře to myslí. Protože když se znova vrátím jako k té ilegální reklamě, která opravdu jako obsadila to město a tu krajinu, což je úplně neuvěřitelný, nechápu, že stále v tom žijem, protože mám pocit, že tohle je jeden z prvotních jako úkolů veškerý politický reprezentace, aby tohle vymítila. Protože to jsou prostě ilegální reklamy. Jakože opravdu, když se tady bavíme o nějakém graffiti, tak na tom je zajímavé, že to jsou autentické životy konkrétních lidí, kteří vlastně na sobě pracují a je to jako velmi poctivá komunita. Zatímco tady ten prodej jako a zabalení jako toho města těma výprodejovými letákama je opravdu společensky extrémně nefér. A ještě to není legální. Mm. Takže mám pocit, že je prostě opravdu potřeba v tom veřejném prostoru jako nějak žít a něco tam dělat a provokovat a jako lámat ty věci směrem jako dopředu. To vlastně prodej části prostoru, který patří všem. Je to podobně, jak ty Indiáni, kdyby měl prodat vlastně strom, tak my prodáváme kus výhledu třeba na Pražský hrad nebo tak. Na druhou stranu ty naše dva panely nebo dva workshopy, dvě konference přinášejí zajímavý hosty a ti hosté přicházejí jakoby z jiných než z těch právnických pozic. Je to takzvaný mezioborový panel.
Proč je vlastně důležitý, aby se spolu bavili lidi z různých těch oborů? Já třeba, jako, když pocházím z toho práva, tak vidím určitou jako nějakou doktrinální slepotu, kdy člověk má pocit, že vlastně, když je třeba architekt, když je právník, když je urbanista, že se jednotliví ti odborníci vždycky dívají jakoby jenom na ten určitý jako výsek. A já myslím, že jedna z těch našich nadějí je, že tou synergií, jak se teďka moderně říká, vznikne vlastně nějaký jakoby širokospektrální pohled na ten problém. Co vlastně bude dál po té konferenci, po té intervenci? Mluvil jsi o tom, že se jedná o jakýsi částečný završení nějakého jako vývoje. To znamená, že s tím tématem budete dál teda pracovat nějak aktivně? No, myslím si, že nás určitě zajímá jako ty reakce. Mm-hmm. A vlastně to kdy to začne vřít. Jo. Ta dvoudenní konference by měla být vlastně, to bude v tom největším jako bodu varu. Takhle si to vlastně jakoby představujem. Samozřejmě ono je vždycky důležitý se jako ohlídnout, až ty emoce opadnou prostě. A nějakým způsobem člověk potom vidí jako spoustu věcí trochu jinak a má od toho odstup a může nad tím jako mnohem líp rozmýšlet. My tady společně, jestli to můžu prozradit, uvažujeme vlastně nad nějakým jakoby výstupem, nějakou publikací, což mám pocit, že se jako s Vladimírem ve svých pracech snažíme k tomu přistupovat nějak jako komplexně a poctivě. A jako v rámci tady toho projektu by to mělo být jakoby nějaký završení a poohlídnutí se za tím, co jsme tady vlastně jako společně provedli a co to s tou, nejenom s tou samotnou školou nebo fakultou jakoby udělalo. Mm. A jakým způsobem to třeba změnilo nějaký třeba i rigidnější pohled jako lidí, který to vnímají jako absolutně prostě neměnou nebo zaběhlou věc, no. Uhum. Tak fajn, tak dole v bazénu probíhá intervence. Já vám teda oběma děkuju za to, že jsme byli schopni tuhle věc dát dohromady. Děkuju teda našim divákům a posluchačům podcastu Zpráva a někdy zase nashledanou. Díky. Díky za pozvání.